Krtek a medvědi. Jak se pozná na výletě, kdy je poledne? Přece podle sluníčka, že nedělá žádné stíny. A taky podle bříška, že v něm začne kručet hlady. Krtek se chtěl o svůj koláč spravedlivě rozdělit. Kousek zajíčkovi, kousek veverce, drobky zbudou pro mravence. Co když ale přijdou medvědi? Už jsou tady. Hrnou se jako hrom do kredence a rovnou k jídlu. To se ví, že se s nikým nerozdělili. Jedli, pili, hodovali. Až z Krtkova koláče nezbyl ani drobeček, až v termosce nezůstala ani kapka limonády. Krtkovi bylo do pláče, bříško prázdné a celý výlet zkažený. Proč jsou ti medvědi takoví? Ale v medvědech se nikdo nevyzná. Za chvíli byli zpátky. My ti, Krtku, taky něco dáme, abys měl aspoň večeři. Krtek s nimi šel, protože nevěděl, co ho čeká. Na hrázi největší z medvědů žbluňkl do rybníka. A mžiku odtud vylovil pěkného kapra. Naštěstí mu neublížil. Krtek si oddychl, že to tak dopadlo. Vždyť kapr byl jeho dobrý kamarád. Jenomže medvědům je marné něco vysvětlovat, tak jim Krtek radši poděkoval a honem se s nimi rozloučil. A potom šup s kaprem zpátky do vody. Abych se chudák z toho leknutí brzy vzpamatoval, házel mu Krtek celé léto do rybníka jahody. A to je konec dnešní pohádky. Nezapomeňte na odběr, ať vám příště žádná pohádka neunikne.